Studentský Velehrad 2020 letos bude, a to konkrétně 25. až 28. září na Velehradě. Pokud jsi mladý člověk, máš dost energie, tak se neboj přihlásit, jsou poslední místa. Víc informací najdeš na studentskyvelehrad.cz. Pokud se doma nudíte a máte čas, tak si určitě poslechněte Eklezia podcasty. Tvoří to mladí lidé a zvou se k mikrofonu zajímavé hosty. Snaží se odpovídat na otázky týkající se víry, křesťanství, ale také našeho společenství, nejenom v České republice. Více informací najdete na našem webu signale.cz. Přesně za týden startuje veřejná anketa Signály Evers 2020. Chceme ocenit ty, kteří se věnují digitálnímu prostředí a snaží se skrze sociální sítě evangelizovat. Takže pokud znáš někoho na Instagramu, rád si čteš nějaký zajímavý blogy nebo sleduješ videa, kde je nějaký křesťanský obsah, neváhej je nominovat na webu signaleevers.cz. Vítězové budou oceněni na konci června v televizi Noé v přímém přenosu.